A z uvzrušujícího zápasu mezi Phoenixem Coyotes a New Jersey Devils. Jeden na jednoho. Míří a rychle střílí. A je tam, to byl ale rychlý gól. Tým Phoenixu zahajuje zápas rychlým gólem. Ten rychlý nástup se jim vyplatil a máme tu první gól. To už si bere Eliáše. Rozhodčí ponechává výhodu. Jovanovský si půjde sednout za nedovolené bránění. Tým New Jersey má před sebou svou první přesilovou hru. Mají ve svých řadách pár dobrých střelců, stačí udržovat jednoduchou taktiku, mířit na branku ve chvíli, kde mají v útočném pásmu hodně mužů. Phoenix obrací hru ve středním pásmu. Rychle pálí, skóruje a upravuje na 2-0. Tým New Jersey bude muset vymyslet nějakou širší obranou strategii. Budou muset dát najevo, že se nehodlají snadno vzdát, jinak to... A je to gól! Hezky to svému soupeři vrátil. Rychle nabité dvoubrankové vedení se o stupínek zkracuje. Tenhle tým by se měl teď zaměřit na tvrdou pozornou obranu. Down se dostává do postavení mimo hru. Akce opět začíná. A vazování opět získávají Ďáblové. Střílí puk. Tým Phoenixu se dostal k puku. 2-1. Roberte, málem už prohrávali o 2 góly, takhle brzo. Sudí dává signál pro vazování. Na vazování opět získávají Ďáblové. A tady je Bobby Holý. Backhand. Tým New Jersey má puk pod kontrolou. Phoenix má kotou. Sauer se zmocňuje puku. Dává gól a zvyšuje stav na 3-1. Phoenixu získává dvoubrankový náskok. Je moc příjemné mít náskok už na začátku. A teď mohou hrát s větším klidem. Cílí puk na bránu. Znovu záchvat. Rychlo palba z místa před brankou. Puk ale zastaven díky dobré práci Phoenixu. A tady je Michálek. Gól zabránil, skvělý zákrok Predora. A zase to vykryl. Rychle pálí. Puku se zmocňuje Phoenixu. Posílá tělovou ránu. Další střela. Puk má Phoenixu. Posílá puk dál. Opět cílí. Zubrusk. 1-1. Nasadil svižnou ránu. Zubrusk se vrhá po volném puku. 2-1. Rána. Potouč má New Jersey ve středním pásmu. Rychlá střela od mantinelu. Jones. Brisgal odrazil puk. A tohle taky chytil. Madden. Vede puk do středu. Puk ve středním pásmu přebírá soupeř. Pozorujeme Eda Jovanovského a Coyotes vyráží ze svého pásma. 1-1. Šance vydává úžasný gól. Holík vydává vazování ve středu. Tvrdě střílí, neprošlo to, zblokovaná střela. Podržel puk moc dlouho. Puk bude za chvíli ve hře. Potom zůstává na holi Kinena. Tvrdá střela z místa před brankou. Střílí puk v bodu pro vhazování. Pozorujeme Eda Jovanovského. 2-1. Cílí puk na bránu. Sledujeme Jokinena.
Eliáš nabírá rychlost. První konec. 2-1. Celelku. Znovu zásah. Jones. Zvuk klaxonu odstroubil konec první třetiny zápasu a skoro je v tuto chvíli 4-1. Hráči se sjíždějí na vhazování. Vhazování vyhrává Devils. Přímý puk na bránu. Přerušení chvilka oddychu pro Morise. Přes střed. 2-1. Pustil backendovou ránu. Oduja. Stojí sám před brankou. Střílí puk na bránu. Martin. Vystřelil. A potom už dostal Jovanovskýho. Sledujeme Jokinena a vede puk do útočného pásma. Je volný. Posílá prudkou střelu. Tým New Jersey mírá puk. Střílí puk na bránu. Dává gól. Hazování vyhrává Devils. A tady je Jamie Langenbrunner. Mají pořád jak ďáblové. 1-1. Střílí puk z bodu pro vhazování. A kotouč má Phoenixu. Ještě to skytal. Tým Phoenixu se zmocní puku. Ve středu. Pálí. Jůžel se papu. Tvrdý konec. Vystřelil puk. Jandl. Golman vyjel z brány a bude rozehrávat. Rozhodčí bude vylučovat. Dostává trest za nedovolené bránění. Tým New Jersey má za sebou jednu úspěšnou přesilovku. Teď čeká druhá, uvidíme, jestli bude opět úspěšná. Rychlá střela na bránu. Parádní zákrok Prisgalova. Znovu zásah, další pokus. A Travis Hajek dává gól. Vyhrávají zase jen o jeden gól. Jestli pak to někdo vezme na sebe. Přes střed. Pálí na bránu. Trošku. A tady je Michálek. Rozhodčí ponechává výhodu. Prvý konec. Madden dostal trestné minuty za hákování. Phoenixu si teď zahraje svou první přesilovku, takže uvidíme, jestli si připraví nějakou šanci. Hned při první přesilovce je potřeba vyhrát tlak. I pokud si nepřipíšou box, posílí si jim sebevědomí a budou mít větší naděje při dalších přesilovkách. 1-1. Cílí puk zprava. Jovanovský. Přenechal po soupeři. A tady je Martin. Jeden na jednoho. Rychlá střela z bodu pro vhazování. Přerušení chvilka oddychu pro Morise. 2-1. Vypálil puk. A kotouč se vrhá. Reinprechta. Phoenixu má za sebou svou první přesilovku, ale bohužel se jí nepodařilo patřičně využít. Puk si bere Phoenixu. A tady je Michálek. 1-1. Střílí puk na bránu. A brankář právě zachránil svému týmu kůži. Kdyby se mu to nepovedlo, byli by teď pozadu o dvě branky. Cílí
Připraveni na vazování. Vazování vyhrává Coyotes. Phoenix získal puk. To je offside. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Vazování vyhrává Devils. Ruká rána. A tady je Jamie Langenpuner. Rozhodčí bude vylučovat. Jovanovský je vyloučen za hrubost. Tým New Jersey dnes skvěle zvládá své přesilovky. A právě teď mají další příležitost. Tenhle týmu nemůžeš dopřávat přesilovky a myslet si při tom, že vyhraješ. Vystřelil! Střílí gól! A tenhle tým najednou klopítá v cílové rovince. Tohle není nejvhodnější čas na chyby v obraně, kterou se muset pustit do intenzivnější útočné akce, využít každou možnost ke střelbě a přitom stále myslet na obranu. Jeden na jednoho. Pálí! Znovu ranout, znovu zásah. Brankář podržel puk. Připravují se na vazování. Získal puk. A tady je Jamie Langenbrunner. Pálí. Gól zabránil skvělý zákrok. Chris Galova. Ryan Press. A odvádí kotouč ke středu hřiště. Offside. Bude se vhazovat. A vhazování opět získávají Ďábové. Střelil puk. Zblokovaná střela. New Jersey sbírá kotouč. Zkouší backhand. Brizgalov zastavil střelu vyrážečkou. 2-1. Střílí puk na bránu. Vladov zničil střelce. Jovanovský si odkroutil trest a jeho tým je opět v plném počtu. Střílí puk na bránu. A kotouč má Phoenixu. Další rána. John. Střílí puk. A dává gol. Dokonce zápas zbývá něco kolem 10 minut a o vítězi je prakticky rozhodnuto. Ruotsalainen získává kotouč. Zachycení přihrávky. Manévr za brankou. Vystřelil puk. Opět zastavil puk. Puk si vzal Višněvského. 2-1. Vystřelil z voleje a dává gól. V poslední třetině už mají teď výrazný náskok. Vazování vyhrává New Jersey. Přes střed. Moto. Rozhodčí ponechává výhodu. Kapanen si přijde sednout za nedovolené bránění. New Jersey dnes dobře využívá svých přesilovek, Petře. Ve dvou ze tří dali gól a teď ji čeká další možnost. Nebojí se během přesilovky zvýšit tlak a díky tomu mají takový úspěch. Chce to skytat. A takhle se tváří Patrik Rikáš. Tvrdá střela zleva. Coyotes vyráží ze svého pásma. Dává prudkou střelu. Na puk se vrhl Jovanovskýho, ztrácí kotouč. Ježíš. V rohu, podél hrazení. Střela backendem z křídla. Jovanovský. A další střela. Zákrok Prizgalova. Pálí z voleje. Tuhle střelu také chytil. Máme tu další střelu. Obránce zastavil střelu. Langenbrunner. Prudká rána. Skvělý postřeh Prizgalova. Langenbrunner. A tohle také chytil. Střílí puk na bránu. Tým New Jersey tentokrát nemá v přesilovce štěstí, ale dnes zatím proměnili dvě přesilovky ze čtyř. Střílí! Brizgalov předvádí krásný zákrok. Další střela, Sauer. Střílí!
puk má New Jersey. Jendl. Jeden na jednoho. Cílí puk na bránu. Zubrus. Celé drsnou ránu. Zablokovaná střela. Zubrus v akci. Rozhodčí bude vylučovat. Najprv dostává trest za hákování. Tým New Jersey má zatím v přesilovkách celkem úspěch a teď čeká další příležitost. Parí se na hazování a puk dostal Karsila. Cílí tvrdě zleva. Jones a to bylo postavení mimo hru. Rozhodčí je připraven hodit puk. Puk si bere New Jersey. Cílí. Puk získává New Jersey. Cílí zápěstí. Golman drží kotouč. Se opět začíná. Eliáš vystřelil z místa před rankou. Zacha. Puku se zmocňuje Phoenixu.